Tím bereme nějaký místo. Chtěl jsem se zeptat, jestli by si někdo z vás nenašel chvilku a nešel se mnou ven, že bych mu tam dal přes držku. Pojď! Vraž můj už! To je slušná pecka. Co? Spokojený. Máš moje svolení. Jen zpívají si rok a zpívají si rok. No já vám povím, milá paní, škoda pro mě škol, to malé mládež. To malé mládež. Kdo na řez zajímal, jak se stálo, kam to vede se dá. Nádech, výdech, nádech. Kde je Anna? Netuším. Jestli jde nepřítele. Chceš mít nepřítele, kurva, fakt chceš? Asi nechodíš na ty správný místa.